Jakie to mocniej, jakie mama! Jakie to mocniej! Jakie to mocniej! Jakie to mocniej! Jakie to mocniej! To vysvětlí! To mě teda vysvětlí! To mě teda vysvětlí! Tu to tady je! Tu to tady je! Co to tady je tady? Co to tady je? Co to je? Co to je? Co to je tady? Co to je tady? Co to je? Co to je? Martosi! No ty Martosi! Co to je? Co to je? Co to je? Kope? Ty umíte tu kope? Co to je? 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 Oj, co to je? Co to je? Co to je to? Co to je to? Jo, to bylo hezky, řekni. Kočíme! Martínku! Ahoj!